Mazinského diamant je jedním z nejcennějších předmětů na světě. Ten nám vydělá Majland. Volej ochranku! Sraz na obvyklém místě. To zvíře mělo ten diamant. Chci toho klokana! Příběh klokanice Joey. Zkouším si vzpomenout na vůni mámy. Cítím jenom vlhkou srst. Ale to jsem možná jenom já. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Václav pomaluje celé město. Poslouchej, Bořku. Ty, Max a Roland dokončíte nový úsek silnice. A já dovezu vozík na dopravní značení. Velmi správně, Václave. Pak namalujeme doprostřed bílou čáru, protože je to hlavní silnice. Takže pokud jste všichni připraveni, jdeme na to. Dokážou to udělat? Jasně, dokážem. S Bohem! Jsme na místě. Rolíku, chci, aby byl povrch silnice pěkně hladký a rovný. Jasně, už to válcuju. A Maxi, ty bys mi mohl pomoct vyložit ten vozík. Ano, Božku. Musíme ten vozík na dopravní značení naplnit speciální bílou barvou. Jakmile Rolík skončí, uděláme bílé čáry. Je to docela zábavné. Velmi zábavné. Halo, Bořek Šikula. Zdravím vás, paní Trnková. Co pro vás mohu udělat? O, pro pána. Dobře, udělám tohle. Rychle k vám zaskočím a spravím to, co by dub. Ne, není to problém. Hned jsem tam, naschle. Honem, Maxi, musíme zajet k paní Trnkové a provést rychlou opravu. Naskoč, Božku! Za vteřinku jsme tu. Dobře, Božku, já počkám tady. My oba. To je bezva. Václavé, Václavé! O, tady jsi. Pan Okurka tě potřebuje dole u rybníka. Říkal, že je to naléhavé. Tak to bych měl radši hned jet. Naschle, Rolande! Zatím ahoj, Václavé! Je to ne, Václave. Václave, zastav! Necháváš všude za sebou čáry. To je na dělení, zkusím ho rychle dohonit. To je divné, kam to váša jede tak rychle. Pro pána, jejda nánku, radši zavolám Božkovi, někdo musí vášu zastavit. Rolande, Rolande! Jeď za tím traktorem! Snažím se, snažím! Bo-
Božkovo stavebnictví? Zdravím, pane Okurko. To snad ne. Bílá barva? A všude? Jistě, nic se nebojte, hned to povím Božkovi. Díky, ano, nashledanou. A je to, paní Trnková, plot je v pořádku. To jsem ráda, děkuji Božku. Měla jsem strach, že mi skrz tu díru uteče pes. Omluvte mě, paní Trnková. Haló, Božek Šikula. Ahoj, Týno. Vozík na dopravní značení. Je za Václavem? Všude jsou bílé čáry. Pro pána, už tam jedeme. Nic se neboj, Týno. Promiňte, paní Trnková, musíme uhánět, je to naléhavé. V pořádku a děkuji ti, Božku. Naschle. Václave, Václave. Vášo. Stůj! Jeď, co můžeš, Maxi. Musíme zastavit Václava dřív, než pomaluje celé město. Václave, nejezdi tak rychle. A už jsem vážně moc a moc unavený. Honem, Maxi, jeď rychleji. Je to hrozná rychlost. Ještě nikdy jsem tak rychle nejel. Legrace. Pozor, Maxi! To je hrůza. Podívej, co jsi vyvedl, Václave. No, nazdar. Nevěděl jsem, že mám vzadu zaháknutý vozík na dopravní značení. Myslel jsem, že je to můj přívěs. Nevím, kde se to tam vzalo. Čestně. Snažil jsem se ho dohnat, Božku, ale hrozně spěchal. Hugo mi řekl, že pan Okurka mě potřebuje okamžitě u rybníka. Tak ten to byl. Hugo? Hugo, okamžitě odtamtud vylez. Tak, Hugo, co nám o tom můžeš povědět? Nic. Kdo zahákl za Václava vozík na dopravní značení? To jsem byl já, Božku. Udělal jsem to jenom z legrace. Nemyslel jsem tím nic zlého. No, myslím, že budeš mít co dělat, než to vyčistíš. Mám pravdu, Božku? Naprostou, pane Okurko. Omlouvám se, Božku. Hugo, vždy k službám, Božku. Bolí mě kolena. No, víš, je mi líto, Hugo. Budeš muset drhnout tak dlouho, dokud to všechno nevyčistíš. Správně. A všichni ostatní můžou domů. Hurá! Ahoj, Hugo. Hugo. Ahoj. Dobře, že jsi zpátky. Našel jsi Václava? Je, co se stalo? Povídej. Rychle, povídej. Strašák, Hugo, Týno. A vozík na dopravní značení. Božek mi říkal, abych jel rychleji a rychleji, protože Václav jel taky moc Hugo, rychle. To já jsem ještě nikdy takhle rychle nejel. A u rybníka jsme málem do sebe vrazili, protože jsme jeli oba dva strašně rychle. To musela být Mela. Kéž bych tam taky byla a viděla všechnu tu švandu a zmatek. Ach jo.
České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.